Elizabeth Swannová si prošla jednou z největších proměn v Pirátech z Karibiku. Z dívky, která dodržovala pravidla a nevěřila v nic nadpřirozeného, se z ní stala pirátská královna. Co ale dělala mezi tím? To se dozvíte, pokud dokoukáte dnešní video až do konce. Elizabeth Swannová se narodila ve Trbimu Swannovi a neznámé ženě. Byla rodiči vychovávána v Londýně, ale někdy během jejího dětství zemřela matka a tak výchova zůstala jen na jejím otci. Ten se později stal guvernérem britské kolonie Port Royal v Karibiku. Elizabeth se během svého dětství začala zajímat o piráty, toužila po setkání s nimi a také při cestě na lodi Dauntless do Karibiku zpívala jejich písničku. Poté, co se proti tomuto chování ohradili její otec i poručík Norrington, uviděla Elizabeth na kusu dřeva malého chlapce. Když ho vylovili, tak se zjevila loď, která byla napadena piráty. Elizabeth měla mezi tím za úkol hlídat chlapce. Ten se na chvíli probral, řekl jí, že se jmenuje William Turner a zase upadl do bezvědomí. Elizabeth si ale všimla zlatého medailonu, který měl Will kolem krku. Protože se bála, že by si o něm ostatní mohli myslet, že je pirát, tak medailon schovala k sobě. Ty jsi pirát! Příštích 8 let měla Elizabeth noční můry o lodi, kterou viděla odplouvat krátce po záchraně Villa, o pirátské černé perle. I když se svým otcem bydlela ve velkém domě v Port Royal a měla spoustu věcí, o kterých si ostatní slečny mohly jenom nechat zdát, tak její život nebyl moc šťastný. Zamilovala se totiž do Villa Turnera, který se stal kovářem. Kvůli tomu, že byli z jiné společenské vrstvy, si ale nikdy nemohli vyznat lásku. Elizabeth se účastnila slavnostního jmenování Jamesa Norringtona komodorem. Po slavnosti si s ní chtěl James promluvit a během rozhovoru jí požádal o ruku. Elizabeth to nečekala a kombinace tohoto šoku s korzetem, který na sobě měla, způsobila, že omdlela a spadla do vody. Její medailon v ten moment vyslal vlnu, která na jeho pozici upozornila posádku černé perly. Ke štěstí Elizabeth byl ale blízko Jack Sparrow, který ji zachránil z vody a rozřízl korzet, aby se mohla nadechnout. Uhněte! Jacka Sparrowa chtěl ale i přes protesty Elizabeth nechat James Norrington zastřelit, protože se jednalo o hledaného piráta. Jack ale použil Elizabeth jako rukojmí a utekl. O těchto událostech si pak Elizabeth večer promluvila se svou pokojskou. Krátce poté, co služebná odešla, ale připlula k Port Royal černá perla a zahájila útok. Piráti se vrhli do domu guvernéra, kde cítili medailon. Elizabeth se nepodařilo uniknout a tak se dožadovala parleje. Na perle pak vyjednávala s Hectorem Barbosou, kterému řekla, že se jmenuje Elizabeth Turnerová a je jen služebnou u guvernéra, pravděpodobně z důvodu, aby nemohli vydírat jejího otce. To ale posádku zaujalo a tak odplula s Elizabeth na palubě. Pokud nemá žádnou cenu, pak nemá smysl si ho nechávat. Při večeři se Elizabeth pokusila zabít Barbosu, ale zjistila, že příběh, který kapitán vyprávěl, je pravdivý a celá posádka je opravdu prokletá. Zůstala tak po celý zbytek cesty schovaná v kapitánově kabině. Poté byla donucena jít do jeskyně na Isla de Muerta, kde pomocí její krve provedl Hector Barbosa rituál, který však nefungoval. Když odpověděla, že není doopravdy dcera štruple byla Turnera, tak ji Barbosa schodil na zem. Naštěstí ale odtud dostal Will i s medailonem, který měla u sebe. Byla odnesena na loď Interceptor, ale zděsila se, protože na ní byla spousta dalších pirátů a mezi nimi i Joshua Gibbs, kterého znala ještě jako královského námořníka. Na loď však zanedlouho poté zaútočila černá perla a posádku vzala k sobě. Will jako pravý potomek byla Turnera vyjednával, aby byla Elizabeth volná a nikdo neublížil posádce, ale Hector nechal Elizabeth spolu s Jackem skočit u ostrova, na kterém vyložil Jacka před 10 lety. A protože jsme dva, gentleman by nám dal 2 pistole. Jen jedna pistole, jako minule. Když Elizabeth zjistila, jak to doopravdy bylo s Jackovým legendárním únikem z ostrova, tak ho opila dost na to, aby odpadl a ona tak mohla uskutečnit svůj plán na útěk. Když se ráno poté Jack probudil, tak zjistil, že zapálila všechny zásoby rumu, aby vytvořila kouř, který by upozornil královské námořnictvo na její polohu. Vy ale polohu tlačítka Like znáte a když už tam budete, můžete kliknout i na tlačítko odebírat, aby vám neuniklo žádné nové video. Když byla Elizabeth vyzvednuta lodí Dauntless, tak přijala žádost o ruku od Jamesa Norringtona jenom, aby zachránila Villa. Elizabeth ale nechtěla jenom čekat a tak utekla na Isla de Muerta a přiběhla včas, aby pomohla Willovi s bojem s prokletými piráty. I když některé piráty zabili, tak sama Elizabeth málem zemřela, když ji chtěl Barbosa zastřelit. Jack ale s Willem včas zrušil kletbu a Barbosa tak zemřel.
Jack, Will a Elizabeth se dostali z Isla de Muerta do Port Royal, kde se konala Jackova poprava. Will během ní vyznal Elizabeth svou lásku a odešel. Elizabeth správně odhadla, že se snaží zachránit Jacka, a tak předstírala, že omdlela. Tím sice zachránila Jacka, ale zanedlouho poté už vojáci obklíčili jeho i Villa. Elizabeth se však postavila mezi vojáky a Villa a dala najevo, koho doopravdy miluje. Tím umožnila také Jackovi uniknout. Toto je tedy cesta, kterou jsi zvolila? I když je to jen kovář? Je to pirát. Následující rok se Elizabeth zlepšovala v šermování díky tréninku od Villa. Měli spolu dokonce i naplánovanou svatbu, ale tu přerušil příjezd lorda Cutlera Becketa, který je nechal zavřít a chtěli poslat na popravu za pomoc Jacku Sparrowovi. Will využil nabídky od Becketa a plus za Jackem a Elizabeth mezi tím byla zavřená ve vězení a truchlila nad její zkaženou svatbou. Její otec ale využil své moci guvernéra a protože nechtěl vidět svou dceru na oprátce, tak jí zařídil cestu zpět do Anglie. Tu přikazil Mercer, ale Elizabeth se i přesto podařilo utéct. Dostala se k Becketovi a varovala ho o pokladu na Isla de Muerta, protože si myslela, že tam Becket míří. Jeho zájem byl ale kompas, protože se chtěl zmocnit jiné truhly. S pistolí u hlavy Becket podepsal dokument, který může zajistit Willovi svobodu a Elizabeth se s ním převlečení za mladíka dostala na loď edinburský obchodník. Velmi se snažíte zajistit Jacku Sparrowovi svobodu. To není pro Jacka. Skutečně? Elizabeth využila pověrčivost posádky, aby ji navedla do Tortugy. Tam v jedné z hospod potkala Jamesa Norringtona, který byl zapletený v hádce. Omráčilo ho, aby mu ostatní neudělali něco horšího a později se s ním stala členem Jackovy posádky. Na otázku, kde je Willy, Jack odpověděl, že na Holanděnovi a řekl jí, že ho osvobodí truhla mrtvého muže. Elizabeth Jackovi uvěřila a když si vzala jeho kompas do ruky, tak jí ukázal směr na Isla Cruces, místo, kde se truhla schovávala. Během cesty Elizabeth Jackovi řekla, jaké dohody má ona a Will s Becketem a Jack si od ní vzal dokumenty, které byly podepsány králem i Becketem. Elizabeth se poté snažila přesvědčit Jacka, že je ve skutečnosti dobrý člověk a málem se s ním i políbila, ale Jackovi se na ruce objevila černá skvrna a tak ucukl. Elizabeth to ale vzala jako potvrzení toho, že má Jack ve skutečnosti dobrou povahu. Budeš zkrátka chtít vědět, jak to chutná. Když posádka doplula na Isla Cruces, tak se vydali hledat truhlu. Tu nakonec vykopali, ale ještě než ji Jack otevřel, tak se zde objevil i Will, který políbil Elizabeth. Zanedlouho poté ale vypukl souboj o truhlu, kterou chtěli Jack, Will i James. Elizabeth chtěla, aby přestali bojovat, ale protože Pintel a Raggedy začali utíkat s truhlou, tak je následovala. Vy zase můžete následovat ostatní a napsat do komentáře Elizabeth, pokud chcete další díl o životě Elizabeth. Když běželi do lesa, tak však narazili na posádku bludného Holanděna, kterou vyslal David Jones a Elizabeth taky využila svůj trénink v šermování od Villa. Zanedlouho se však všichni sešli u člunu. Perla poté odplula, ale začal na ní útočit kraken. Will upozornil posádku, jak se bránit, protože jeden jeho útok už zažil. Během souboje pak Elizabeth zjistila, že Jack utekl, ale naštvaná pokračovala v obraně. Jack se ale vrátil, aby posádku zachránil. Elizabeth došlo, že kraken ve skutečnosti nejde po Perle, ale po Jackovi, a tak ho políbila a připoutala k lodi.